Pan Orvárka je tady, je, tak jsme kompletní. A dámy a pánové, naším prvním hostem a je mi a potěšením je paní Eliška Balcerová. Těžku Balcerovou jistě nemusím nikomu příliš představovat. Jméno samo o sobě stačí a nám je ctí a potěšením, že jste přišla. Vy máte teď zase nějakou premiéru, že jo? No právě. Vlastně my to tady, doufám, máme z toho nějaký fotografie nebo něco. to Už to jede. A to je aristokratka? Poslední. Poslední aristokratka. No tak to by člověk řekl podle titulu, že to je pro vás jak dělaný, ne? <laughs> Ale není to. Není, není to moje ne. role. Já mám daleko lepší roli v tom filmu. Jo? Mm. Jako která vám je Do Dozajista. Jo. Tady vás vidíme. Jo, je vidět, že to je taková aristokracie malinko nižší. Ano, to je takový inventář z toho zámku. Teď na Moravě, jak jsme jeli, jeli tu spanělou jízdu eh, k premiérám toho filmu, protože na Moravě jsme udělali první premiéry, protože a... jsme to tam celý točili. Mm -hmm. eh, v Miloticích na zámku, odkud pochází pan, eh, nebo on je tam kastelánem, pan Evžen Boček, ano, ten to, to... napsal ano. a eh, my jsme tam teda jim udělali premiéru v Kijově. Takže já jsem vlastně z té Moravy něco přivezla pro vás. Z Moravy? Jo. jo. Ale nevím, teď mám dilema, protože e, v rámci korektnosti, nebo jestli se to smí. Ne, toho se tady neobávám, jsem, Ne, nemá, nemám. A... Tak to je výborný. Je to naprosto totiž, nekorektní pořád. Já jsem to totiž dala do Fusekle, protože jsem si říkala, jestli tady nemáte problém s product placementem. Jo? Protože Nemáme to je. Na... Ořechovka ořecho paní Tiché. Ořechovka paní Tiché. Aha. Jedna je Děkuju pro vás, vnitkrát. ale jedna je pro Aha. kluky. No tak... Protože já vám ji donesu. Protože v, to jste v tom filmu říkám, že ta ořechovka je, že ji můžete používat jako afrodiziakum, no tak ale taky jako antikoncepci. No a paní Liško, ale tady může být někdo, kdo si vás pamatuje z nemocnice na kraji města, že jo? To byla vaše... Ale tady jsou sami mladí lidi. Ne, ale že to byla, to byla role, která byla asi pro vás role důležitá, ne? To určitě no, tak protože... Jako, pro televizi. Když publiko. 20 večerů no. někomu vlezete do obýváku. No a v době, kdy teda. V době, jako kdy nebylo na, na co koukat. No. A hlavně ten formát, ten, ten, ten seriál vlastně, to byl tak v začátcích. Oni byli dva předtím, ale tady ten byl vlastně z prostředí, který každého zajímalo. No to já vím, já ho sám pamatuju. Protože každý jednou byl pacient a chtěl vidět, jak ti doktoři žijou. No, ale vy jste tam měla impozantní roli. Impozantní? No. no tak takovou novicku bych řekla. No ale impozantní roli a bylo to takový jako... že nade mnou, mnou držel ochranou ruku ten pan primář, původně teda pan Heger, no. s kterým já jsem já natočila třetinu, třetinu toho seriálu. Pak se to točilo znovu. Pak se to točilo znovu na stejných místech a ku podivu někdy pršelo stejně jako tenkrát. Popravdu. Opravdu. No ale ta vaše role tam byla taková jako... Ona to bylo impozantní, či tak ten seriál lidi ohromně oslovil, tak to po ulici nikdo nechodil, ale... když se to vysílalo. To se říkalo, to. ale nejenom tady, ale Němci si ho strašně oblíbili. Vlastně my jsme natočili 13 dílů a těch sedm potom si objednala německá produkce. To málo kdo ví, že... Oni to měli strašně rádi a oni to zkoumali jako prakticky, jestli ta operace je správně udělaná, doktoři to tam rozebírali, jo, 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 jo. Tak endoprotézia, jestli je to prostě správně. No a pak si objednali těch sedm dílů a za to byla vybavena Česká jako slovenská tehdy televize, jedno studuje úžasnýma kamerama, takhle malinkýma, jako jsou tady. Jo, že jim dali nový, vlastně no, Vybavili kamerama, protože tehdy se tam vyváželi obrovský monstra, mm -hmm. který se uh, korigovali vzájemně jo, a tak dále, jo, jo, jo. to si jistě pamatujete. No a teď tam byly takovýhle křehky kamery, které se uh, dali vzít do ruky. A to uh, bylo díky prodeji té nemocnice. Jo, vlastně no ale a jaký to bylo, když jste se ujala toho vedení? Měla to není taková alegrace, že jo? To není. Co? To no, není. A no, no, jaký to bylo? Jak jste to dělala? Dobrodržní. No, no, ale ale... to mě baví vždycky. Jako, Já věřím. Protože vám. velká část herců by to ani nezvládla. To si přiznejme. Ne jako, že by je uh, tím chtěla nějak umenšovat, ale nezvládla, protože to není tak snadný, že jo? Řídit divadlo a... není legrá... No tak, uh, není to snadný, když jste někam dosazen, uh, no. uh, jako šéf nebo manažer. Ale já jsem s tím uh, spolkem, s těma lidma, žila Děla. do té doby 15 let. Já vím. Takže uh, oni mi možná důvěřovali, protože než jsem uchopila to, to, to ředitelování, tak jsem si je takhle svolala. Bylo nás trošku méně, ale seděli jsme v Ledišti divadla. A já jsem řekla, chcete mě? No. A... No, ale to, to já vím. A to tak jinak... Oni řekli ano, protože bylo důležité, aby to vzal do ruky někdo, kdo jednak byl věkově tom odpovídající, jednak kdo tomu rozuměl od počátku, protože my jsme tam důvěru? od počátku si na všecko sáhli. A, takže jsem pět let se o to snažila. No. no a tak ten první den, když jste tam přišla, tak lišil se od těch dnů předtím, nebo to bylo zhruba stejné? No, Honzo, to je totiž strašná legrace, protože to málo kdo ví, co to je ředitelova divadlo. No. Já jsem jednou seděla s Jiřinou Jirázkovou v její pracovně, když vzala divadlo do ruky, ona vždycky, no. já jsem vedle ní seděla v šatně a ona si nás volala, aby se trošku osvěžila, aby ona už se do té šatny nikdy nevrátila. Mm. A v té ředitelně je to trošku takový tují. No, no. Tak říkala holky, přijďte za mnou. Tak já jsem říkala, no Jiřino, a jak to teď vypadá? Ona říkala, nikdy jsem netušila, že ředitelování divadle je o toaletních papírech a čistých základech. No. No. Všecko musíte prostě projít, musí ředitelno. No. Takže taky to bylo na té Fidlovečce trošku o tom. No ne, ale tak to si právě přece ale do toho se tam hrála v tu dobu. Ano, no tak snažila jsem se, dohrávala jsem a už jsem moc roli si nepřidělovala, ale chtěla jsem, aby hrál soubor hlavně, proto jsem to divadlo táhla dál. No, no a pak ostrý střih a konec. Jak ostrý střih? No ostrý střih, protože eh, myslím, že nás trošku potrestali eh, na radnici a eh, požádala jsem jako každoročně o grant a oni nám nedali ani korunu. Řekli letos už. Letos už ne. Máme jiný kamarády, řekli. A Fidlovačka skončila. No, neskončila, protože divadlo můžete dělat, můžete hrát a soukromé divadlo je hlediště, jeviště. To ano. prostě, co si vyděláte, máte. Ale bohužel já bych nemohla zkoušet další hry. Ten soubor by zakrněl. Chtějí hrát nové věci. Já tam měla mladý lidi. Takže když zkoušíte nové věci, potřebujete na ně peníze. Výprava, scéna, prostě režisér a všechno zaplatit. No a na to jsme neměli. Takže buď jsme mohli stagnovat ještě několik jo. let, nebo hrát. Žít z podstaty chvíli. Ano, chvíli z podstaty. To jede divadlo, jede chvilku z podstaty. Při vší úctě samozřejmě, ale přece jenom si to neodpustím. Vy, když přijdete, tak vždycky kolem vás, a to já už to jsem někde zažil nebo minimálně o tom slyšel, tak vždycky vznikne velká diskuze, protože se lidi začnou zaobírat tím, že by je zajímala ta vaše receptura životosprávy, protože se začnou dohadovat vlastně, co se sebou děláte, že vypadáte tak báječně, jak říkám, při vší úctě, ale lidi to až zaráží. A vy na to máte ten, tu odpověď o mamince, že jo? No jo, že to je prostě v genech, ale... Se podívám večer, jaký mám genia. No, to je, to je, příroda. Tady sedí moje dcera, která, když čekala první dítě, tak někdo potkal a říká, kdo ti to udělal, holčičko? Ona, ona vypadala jako 12 let jo, jo, jo. a už no, jí bylo hodně. Ale je to pozoruhodný dar. Teda. No, uh, a je to trošku, lidi to... My jsme si s panem režisérem teď před natáčením vyprávěli, on říkal, já jsem vás v něčem viděl a já jsem říkal, neptejte se mě, kolik je to let. Ano, to chápu. 50. <laughs> Ne, to chápu, ale ne, tak ono to některý lidi může až dráždit, protože potkají Elišku Barcelo, Balcerovou, kterou znají strašně dlouho a ono to vypadá, že se jako nehodláte účastnit stádnutí. Ale hodlám. <laughs> že jste taková nekolektivní. Hodlám, jako. hodlám. No. Víte, to je, to je Honzo tak, že e, vlastně kdysi, když jsme byli mladší, tak třeba, já nevím, flámy. Já jsem teď byla na té Moravě. Ještě v pátek jsem zpívala s cymbálem. Tak... Pardon, měli bychom říct, tady na závěr dneska paní Eliška taky zaspívá, ale až na závěr. Tak kdysi, když jsme flámovali, tak jsme druhý den ráno šli třeba do školy. A dneska mě to trvá tři dny, než se z toho proberu. No ale tak je to pořád dobrý. Je možný... Pořád dobrý. Je možný, že už Jednou bych do školy proberu. nepřišel, ale No ne, ale na druhou stranu, a, tak je pravda, že jsou to samozřejmě především asi geny nebo něco, ale je možné, že to je něco v té životosprávě, co máte v rámci tradice v rodině, právě třeba po paní mamince nebo tak zaběhlý. Nepřemýšlela jste o tom? Já to... o tom nemám čas přemýšlet, ale ne. tak nekouřím, no. piju. No. Tak já nevím, možná, já nevím, že myslím, to je... To, víte, jak je dneska, je ta zdravá výživa, zdravá stavá, všechno to. Tak korigujete si to tak jako taky. To byste měli nás vidět na té Moravě, tu zdravou no. výživu. Jo. No. <laughs> Husí stehno, lokše jo. a azeli takže tam nás tak přivítali a to, to nejde odříct, to by ne, ne, to nejde, ne, to nejde, A takže tam jsme si to užili, no a tak pořád jsem si ještě vyšla do těch šatů, co jsem si chtěla vzít. No to je další věc, že, ho, že herečky si vždycky <laughs> úzkostlivě drží liny, vy taky, ale u vás to vypadá, že si ji nemusíte držet úzkostlivě. Musí držet to nějak... Dokonce, bezpracují. dokonce jsme hráli Brouka v hlavě v divadle na Vinohradech a já jsem tam hrála takovou metr do tel, takového lehkýho podniku. Uh -huh. a měla jsem ušitý krásný šaty paní Jarmilou konečnou, byli tak úplně jak vosí, vosí pas a hezký šaty, tak útlé boky. A jednou se stalo něco, po mém odchodu to vzala Zlata Adamovská, něco se stalo Zlatě, měla nějaký problém zdravotní a zavolali mě, jestli bych to nezahrála. Já jsem řekla určitě, já si to pamatuju, ani jsem nepotřebovala uh, napovědku. Já jsem říkala, jediný problém bude, že se nevědu do šatu. Tak jsem tam šla v předvečer, zkusila jsem si ty šaty, vešla jsem se, tak jsem zavolala, ať přijde ředitel do šatny, to byl ještě Martin Stropnický. A řekla jsem, tak Martine, po deseti letech jsem se vešla do šatu, tak prosím tě, ať ten honorář vypadá. To nemuseli šít, nemusel šít jiný. No ne, ale pro ostatní herečky to může být až bolestný tohle. Se nevejít do šatu. Ne, viděte, jak by se do nich To se vzadu nastřihne. <laughs> to se vzadu nastřihne, to ani nevidíte. No ne, tak tam. Já myslím, mě... že dáváte ořechovku. Ne, já vám nejde. dám tady Krauzi tak tady podívejte. Pan já jsem vám chtěla taky přinést, ale říkala jsem si, aby potom nebyly řeči, že jsem donesla tolik kořálky. To jste mu neměla říkat, protože on teď bude chtít tuhle, že jo? Bude loudit. A Děkuju. já s ním ještě pak budu mít tahanice, no ale my to nějak vyřešíme s panem Hodvárkou. A co z toho všeho, co už jste sehrála, což je ohromný městí rolí, co je ta vaše parketa, ta vaše zamilovaná? Nebo co, co, vás baví nejvíc? Tak já vám něco povím. Když jsem nastoupila na školu, tak moje paní profesorka, já jsem byla strašný zjev, dlouhá čára, prostě klouby takový, no hrozný. A m, narostla jsem nějak hrozně rychle, tak jsem byla veliká. A on říkal, m, když mě viděl po prázdninách, já jsem přes ty prázdniny hrozně vyrostla, asi o 12 cm. A on mě přijal na konzervatoř maličkou a najednou přišlo toto. <laughs> A on, on, říkal, pan profesor dopýta, ovečko moje, v kterým divadle ty budeš hrát? Když ty budeš brát hlavovo reflektory. Jo. jo? Tak, takový to budeš hrát, já nevím, jak to má Ivana teda, jo, ale... A ti říkali to sami. To sami. Že Takže nemůže hrát, nemůže hrát v malých divadlech komorních, no. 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 no a paní profesorka řekla, když mě viděla, tak pro mě hledala role samozřejmě na té škole a říkala mi, řekla mi jednu větu, Elzo, vy budete šťastná, až budete stará. A já jsem říkala, no to mě skoro úplně urazilo, jsem říkala, proč, proč, proč až tak, jo, jo, tak dlouho, proč mám čekat tak dlouho? A ona říkala, ne, budete, výborná stará komická. Jo. A já mám pocit, že měla pravdu. Až mě uvidíte v té poslední aristokracii, tak mi to napravdu dáte. Opravdu? <laughs> stará tak... komická, to je moje parketa. <laughs> Ale to je šťastná parketa? No je, protože ji můžu dělat dlouho. <laughs> Heliška Malcerová.